Ahoj, dneska budeme pokračovat dál ve stavbě našeho auta. Vrhneme se dneska na kliky, takže začneme brousit kliky, očistíme si hřídelky. Tady koukám, že mám prasklou pružinku, ta má vypadat přesně takhle. To budu muset teda sehnat nebo nějak opravit. Teď si tohle teda dorozeberem. Jsou tady 3 malinkatý sajgrovky, ty jsem už si pro jistotu koupil nový. Trošku si pomůžeme, jak to neděláme všechno ručou, přece máme stroje, tak snad naše stará vrtačka na to bude dobrá. To jí pár let nenaběl, tak snad. Přidáme jí otáčky. To bude lepší. No, vidíš, trošku smrdlá, jak? Tak taky nedělá. Co je tam vidět rozdíl? Co je čistý, co je špinavý? Malinko, jo. Chudák brzda, teda ta už klín. Tak. Dílku bychom mohli skoro prohlásit za hotovou. Teď se vrhneme do kliky. Celou ji vezmeme, obrousíme pěkně, kam až to půjde. Je krásně vidět, že tam je vrstva černý, vlastně původního nějakého chromu a pod tím je měděný základ. Ten je, aby líp držel ten chrom. Za chvíli by to mělo vypadat nějak takhle. Je tam trošku rozdíl, je tam vidět docela dost práce. Takže děláme ještě jednu kliku, pobrousit, ještě jednu hřídelku, spravit pružinu a začneme skládat dál. Až to složíme, tak to dáme do dveří. Takže my jdeme v klidu pracovat a jedeme dál. Dveře a kliky, zámky, skoro všechno mám. Ne úplně nový, ale do černý je dám. Erko se dodělá, bude legendární. Naše sny splněný, touhy zmocněný. Erko se dodělá, bude legendární. Spotu vytřený, Erko krásný. Díly máme dobroušený, dovyčištěný, připravený, hřídelky obě taky, takže až se udělá malinko teplejš, tak to nalakujeme a seskládáme. Teď už nám chybí jenom udělat pružinku. Já jsem tady našel jinou, tam mám malinka to větší průměr, ale určitě by to z ní taky šlo. Takže jestli nenajdu ještě nějakou jinou, tak to udělám tady z té. Takže počkáme na lepší počasí, nalakujeme, trošku si je odmastíme, použijeme na ně rust converter a primer dohromady. Oni teda nejsou vlastně vůbec zrezlí, nicméně nám to pomůže zakonzervovat, aby to náhodou nerezlo. A pak je nalakujeme do černý, protože chcem, aby naše kliky byly černý. Nicméně jsem koukal na netu, že normálně se dají koupit i nový chromovaný, což je pecka. Takže kdo by chtěl chromovaný, určitě je dokážete najít a koupit. My to teda teď trošku odmastíme. Šup. Já už jsem teda jednou odmašťoval, nicméně odmašťování není nikdy dost. Touhy zmocněný, Erko se dodělá, bude legendární. Spotu vydřený. Tak máme odmaštěno, vezmeme náš rust converter a základovku v jednom. Co jsem zapomněl říct je, že je transparentní, takže je to průhledný. Vlastně není vidět, že se tam nastříká, což na tom videu samozřejmě bude škoda.
Nicméně se rzí reaguje tak, že začne jako modrat. Takže já začnu pomalu lakovat. A to samozřejmě budu brousit, takže nebojte se nic. Kdybych tam měl nějaký stejkance nebo něco podobného, je to dost možný. Já to potom ještě celý obrousím. Takže tohle je jenom základní ochrana, aby nám to dál nerezivilo. Takže tohle krok 1 z 10. Nový, ale do černý je dám. Erko se dodělá, bude legendární. Naše sny splněný. Koukneme se, jestli nám to nezačíná pomaličku už někde fungovat. Uvidíme. Jo, ty kliky jako samotný vlastně rezavý moc nebyly, opravdu jenom na pár malých místech, takhle v rozích, to už asi vidět ani nebude. Já zapnu topeníčko, ať se nám to trošku usuší. Máme vlíč. Páč je ještě furt zima. A my pokračujeme v dalších přípravách zase o krok dál. Takže máme připravený všechny díly na poskládání klik. Jsou všechny tady vyskládaný. Povedlo se nám sehnat spoustu nových dílů. Povedlo se nám nalakovat ty naše vlastně původní. Kliky jsme si krásně připravili, nalakovali. Takže na to půjdeme. To, co možná by vás mohlo zajímat, naše jedna zlomená pružinka z kliky. Na tu jsem se chtěl podívat, chtěl jsem ji vyrobit. Nakonec jsem pohledal na internetu a našel jsem úplně novou. Dala se poměrně jednoduše sehnat. Sehnal jsem ji z firmy Team Motorsport. Oni mají vlastně tady kousíček, mají obchod. Takže k mému velkému překvapení to nebylo vůbec složitý sehnat pružinku do dveří na Škodovku. Tady jsou vidět krásně klipy, které jsme koupili nový. Jo, ty starý už byly trošku rozpraskaný, takže máme krásně nový. Takže se pustíme do skládání. Erko má za zveře dole, kliky jsou už na stole. Spousta dalších dílků, které musím poskládat. Připomíná 1000 puxlíků, ztracené šrouby dohledat. A bude to perfektní. Kliky jsou doskládaný. Teď už jenom namažeme čepy a dáme gumový dorazy, který momentálně ještě nemám, ale asi si je vytisknu, jestli mi nepůjdu sehnat. Dorazy sehnat nešly, takže jsem si je nakreslil, potom namodeloval ve 3D a vytisknul. Gumový dorazy na kliky máme vytisknutý, detail vám sem teď přidám. Tak jdem dát do klik. Takže dorazy už jsme dali do klik. Tím pádem máme kliky komplet poskládaný, vypadá to suprově. Ale jak je dáváme do auta, respektive na dveře, vám ukážem až v příštím videu, protože tohle video už by bylo hrozně dlouhý. Takže díky, ahoj. Teda, to muselo dát příšernou práci. Přitom taková blbost, co?